lidi, vítejte u dalšího dílu Patrikových pokešů. Celý hejkotany. Dneska otevíráme poslední maraton Paldean Fates. Furt hledáme toho černého Charizarda. Dneska je naše poslední šance, aby jsme ho našli. A nezapomeňte, v tomto videu je furt skrytý Pokémon a musíte nejrychleji uhádnout. A jak se jmenuje? Mimoň. Mimoň. Mimoň, my jsme se koupili. Jasný. Banána. Banána. A hlavně like, odběr a komentář. Jasně, vy jste si předtím zahráli takovou hru, kdo má kolik balíčků. Ano. Budete to otvírat. Je to vyrovnaný. Proti sobě, je to vyrovnaný. 11-11. Mě zbyly 4 Pikachu, co nikdo nevyhrál nakonec. Můj Last Pack Magic. Vás porazím všechny. Tady to padá v té sérii, že jo? Jo. A nezapomeňte, že jsou tam někde pořád malý skrytý úkoly a třeba myslím, že v druhém dílu ještě jeden skrytý úkol neuhodli. Bacha, zatím je to vyrovnané. Zatím první, tam ty první tři, co tam jsou. A my budeme pomáhat. My budeme pomáhat. Tak je to vyrovnané a každý bodík může rozhodovat. Kdo vyhraje Elite Trainer Box, otevřený, teda bez boosterů, ale s kartama, s Mimikyu a Mem, plus Bacha, už jsou ve hře EXky. A nebo? Opakuje se hodně EXek, takže vyhráváte EXky. No? Já chci Charizarda, ale hlavně toho Mewa. Přesně, Charizard a malej Mew klidně vykompenzuje Charizarda. A Small Shiny Charmander. A jo, a ty chceš Small Shiny Charmander. Tak jdeme na to, já ti to otevřu. Tak, a dívej se, Eriku. Paťo, nespěchej, ať má Erik to, ať Erik otvírá pomalu. A já budem ukazovat poslední karty. Tak jo. A ještě neukazuj. O, trenér. Trenér, co tam je? Poznáš ty některý pokeše? A? Máš něco? Ne. My máme EXku. EXku. Pozor, my máme to Greataska. Ale víš co, nám chybí poslední 4 EXky z těch základních karet, ale tam je ten Iron Tusk. Myslím, pak je tam ta ryba, ten Wilmer, nebo jak se jmenuje. Pak si myslím, že jedna zelená karta a jedna ještě nějaká. Takže 4 základních karet tam chybí. Bílíku máme. Tady myslím, že tady budou všude bílí kudy. Tak pojďme, vedeme 1-0, Eriku. Pojďme, porazíme dneska Patrika. Porazíme, on totiž měl, to byla remíza, předtím vyhrál Patrik, ne. A co tam najdeš? Erik jde pomalu, Erik jde pomalu. My nemáme nic, máme jenom holo. Já mám... To. Oj, ale počkej, to je zrovna to, co nám chybí. Fakt? Jo, to je ten jeden zelený, co nám chybí. To je takže už jenom 3. 3. Tyjo, asi tam je fakt ta ryba. A pak jsou tam nějaké... Jo, ten skvak kabily. Takže jenom 3 EXky. Už jenom 3 EXky. Skvak kabily, ta verliba. Jedna. Skvak kabily. Ta velká ryba a ještě jedna karta, teď nevím která, 3 EXky. No, tak co, Eriku? V podstatě 4, ale našli jsme to. Pikachu! Nic. Nic, zase Erik, zase jenom holo. Ne, taky nic. Ty jo, co se děje, vždycky to tady padalo. Teďka tu, tamhle ty dva maratony, tak to padalo jako jak šílený. A teďka úplný prd. No, vždycky to je těch 65%, co a. Tak snad nám to popadá. A nebo já tady budu mít v každý dvě karty a vyhraju. Já teď jdu dobrý. Mňu a Charizard. Zase nic, zase jenom holo. Nic? Eriku, tvůj oblíbenec. Minecraft. Ukaž to. Shiny. Small shiny Minecraft. Jedna. To je ten vývoj na Kliho, Eriku. Zase jo? Jsem já ve vedení. Tebe po Charizardě domů. Dede ne. Kaš? Tak pojď. Pikachu, tam jde Mouse ho. Charizard, pojď domů. Ne, Golden Goal. Zase holo. Nic, jenom holo. Sakryš, Eriku, co tam je? Další, ten Slowbro. Small Shiny Slowbro. Hezky, pozor, Patrik vede 3-1. Hele, já musím říct, hele, já jsem dělal redukci malých Small Shiny a nám se skoro žádná neopakovala, jenom jedna. Takhle máme. Pojď, Eriku, tak už něco najdi. 3-1 prohráváš. Já! Dede ne. Vyhrává.
Nevím. Gold. Na no, dýka mi tam padne nebo Charmeleon, Magmar a zase jen holo. Nic. Sakryš. Eriku, co pak se to děje dneska? Stariu, Shiny. Stariu, tyjo, 4-1, Eriku. Jo. Já prostě jsem bombardák. Já jsem prostě bombardák. Co? A Rajču, máme. Sakry, ale tohle už máme. Máme 500krát. Dáme to do toho, do soutěže. Do soutěže, ať někdo vyhraje takovouhle kartu. Já jsem prostě bombardák, pojď, dere nemám. Dobrý, Eriku, 4. A sakra, už jistě nemám. 4-2. Ne, 2-4. Tak pojď, pojď, Eriku, pojď. Charmander? Charizard. Charmeleon! Pozor! Dívám se! Pozor! Charmander, Charmeleon! No máme Charmeleona! Jednou balíčku, ale máme Charmander, Charmeleon, a víš, co znamená, že tam je? Charizard. To je ta, co nám chybí! To je ta další EXka, co nám chybí, tak už jenom dvě. Už jenom dvě poslední. Co tam máš, Smol, co? Co to je? Smol Shiny. Pět! Hej, to jsou nějaký rychlý, ne? Charmander, Charmeleon, a já jsem tam jeden Charizard. Ale brutální, Eriku. Já myslím, že jo, no, pálde já studio. O, přestaňte mi blbý Shiny! Já mám 500 milion těch pěň Shiny! Hala. Pozor, 6-4. Mám 500 Shiny. Podajdi Charizard a vezmi všechny karty. Jo, chci, já se z toho Shiny zblázenou do Gengar. Gengar? Uuu, jenom Mimikyu, Mimikyu, holo. Erik, a má tu, máš tam něco? Já chci toho Mňua. Nejak je sám něco. Nic? Ej, otoč to, tak. Zachraň mi život, Pikachu. Eriku, dvě karty, Eriku, dvě karty, dvě karty. Ne, remizu, pojď. Zachraň mi život, Pikachu. Dneska to je ale špatný, kamo. Mňu. Mňu. Na to už Mňu. Máme. Hele, krásná, ale Mňu Shiny. Pojď. Tak počkej, a teďka. Máme trenéra. Tak. To jsme máme, ale ukaž, to je jedno. Co? Oj, taky velká Shiny. Takže, ne, a já mám tenhle. Ale 7-5, dneska je to teda špatný, dneska je to hodně špatný. Ale pozor, já mám... 4 Pikachuji. A teďka čekejte. A můžu jedno? Ne, teďka to je táta, protože to nevyhráli. Ale já to započítám tobě, Eriku, ty body, jo? Co? Ale tak jako, co to je? Počkej. Ty 5-7, ale ty máš 4, tak to není fér. 5-7. To není fér. Small Shiny. Není fér, že to započítáš Erikovi. To není fér. Erik je malý, on to neumí hrát. Ty jsi měl výhodu, že jsi výhodu, že jsi starší a ty kerýmky jsi mohl trefovat. Erik to trefovat neumí. No, no, ty jsi mu pomohl. Tak, počkej, Eriku, pojďme. Pikachu? Ne, potřebujem. Mouse Ball. Ej, ohnivá energetka a máme tady EXku. Ta už taky máme, že? A díka je to vyrovnáno. Ještě poslední na Pikachu. 7-7. Neboj. Tak teďka, Paťáku, jeden balíček přičtu bodobě tobě a druhý Erikovi. Který ty chceš, abych ti přičetl? Ne, musíš si říct. Rychle. Já vždycky vyberu špatně, ale v tohle. Tenhle, jo. Takže tohle jsou Patrikovi body, jo. Patrikovi body, ať má šanci. Ale zatím dneska to je to jenom 16 karet, že? Ale Gastly. Kilowattrel. A nic. Uj, nic. Spadáku, ty máš fakek. Hele, neboj. Máš pěkný účes, ne? Co? A ti napíšou holky. A já mám pěkný. Ne, nechci lidi psali holky. To mám taky pěkný. V poslední šance na... Pikachu. Na Charizarda. Blesková. Nebo aspoň ten Small Shiny Pikachu? Jo. Nebo Small Shiny Charmander? Co, Eriku? Jo. Pikachu. Pikachu chce. Ani jedna holo, druhá holo a Golengo. Nic. Zase remíza. Hele, ale to je jenom 14 karet. 26 balíčků, protože nás obrali, že jo? Nám v jednom Elite Trainer Boxu bylo jenom 8 balíčků. Ten to můžeš nechat. Jasně.
Takže tady, ale tady ty poslední tři měli horší, mám to je těch. 14,26, no, to jo, to je lehce 55%. Tak co s tím, co myslíš, Paldean Fates? Dobrá edice, ne? Co myslíš, Paldean Fates? Tady máš Small Shiny mukrou. Tady je Small Shiny. Jak se to jmenuje? Mukrou. Murkrow, já nevím. Murkrow asi. Tak to je dobrá edice, co ale? Jo, dobrý. Hele, a já mám takovou věc. Mě příští týden otevřeme, blíží se, nebo 26. března, vyjde nová edice. Anglická. Ale my už máme, teďka nevím, jak se jmenuje, ale my už máme tu japonskou verzi. Tam jsou dva boosterboxy. No, jsou to japonský boosterboxy. Takže tu otevřeme příští týden a podíváme se vlastně na obrázky. Počkej. Který budou pak v tom klasickým americkým. Jo. A tam zase budou boosterboxy. Moc boosterboxů. Jo, boosterboxy jsou už dlouho neotevírány. Uděláme jich 6 nebo celé. No. Jo, 6. Patrik má moc Small Shiny. Má moc Small Shiny, no. Tady to spočítáme, tak se ještě rozloučíme a uvidíme se příště u normálního, rychlého a výherního dílu. Jo, čau. Like, odběr a komentář. Čau. A tato já neumím rychle. A co pak nám řekneš nakonec? Tam? Čau.